To si myslím, že je jaksi nejvýznamnější charakter rodiny a pro dnešní dobu je to největší význam. Tak jsem ráda, že jsem tady mohla mu přijít poděkovat. Já děkuji vám za milý rozhovor. V katolickém prostředí, především z toho důvodu, že katolický týdeník je nejdéle působící médium v České republice s náboženskou tématikou, s katolickou tématikou. Rád bych se vás zeptal, jak vy vzpomínáte na otce kardinála. Thank you.